Dobrý den, dámy a pánové, a především pak mi vážení osmáci, dovolte mi, abych vás opět přivítal u mého povídání chemii. Dnes se společně podíváme na kapitolu, která nese název Odvrácená tvář chemie. Co si budeme povídat, na jednu stranu dokáže být chemie úžasnou a struhující vědou, na druhou stranu je ale zapotřebí počítat s tím, že existují určité procesy, děje a reakce, které nás bohužel dokáží přímo ohrožit na zdraví, potažmo na životě. Tak pojďme na to. My o chemii můžeme říci, že se jedná o vědu, která je dobrým sluhou, ale zlým pánem. Většinou bude záležet na tom, za jakým účelem budou lidé chemické zákonitosti využívat. Já tady vždy dělám reklamu seriálu Breaking Bad, protože si myslím, že jde o nadčasové dílo. Během této série můžeme pozorovat přerod učitele chemie v člověka, který se zaplete do výroby drog. Takovým typickým příkladem o dvousečnosti chemie z praktického života je využití chlóru. Na jedné straně může chlor brát lidské životy v podobě chemické zbraně, na druhé straně dokázal chlor zachránit miliony a miliony životů, protože ho používáme k přípravě pitné vody. Asi každý už dnes uzná fakt, že chemie přímo ovlivňuje naše životy. Bez chemie by například nemohlo dojít k průmyslové revoluci. Bez chemických principů by nemohly fungovat naše automobily a je úplně jedno, jestli máme automobil na naftu, na benzín nebo na elektrickou energii. No a v současné době využíváme doma mnoho technických výdobytků. Bez moderní technologie byste se vlastně ani nemohli dívat na toto video. A moderní technologie jde ruku v ruce s vývojem mnoha vědních oborů a jedním z nich je samozřejmě i chemie. Ostatně pojďme se podívat na jedno krásné srovnání. Na této fotografii můžeme pozorovat jeden z prvních elektronických počítačů. Tento stroj se jmenoval ENIAC. Na tehdejší dobu, to znamená kolem roku 1950, se jednalo o úžasný přístroj. Během jedné sekundy dokázal tento počítač zpracovat kolem 300 početních operací. Z dnešního pohledu jsou tato čísla směšná a váš mobilní telefon má násobně vyšší výkon než celý přístroj na této fotografii. Bez miniaturizace a zvyšování výpočetního výkonu bychom nebyli tam, kde jsme. Ostatně pojďme se podívat na fotografii z datového centra Facebooku. Zde můžete vidět pohled na pevné disky, jejichž kapacita zdaleka převyšuje nějaké terabajty, které používáme my. Mimochodem, zde taková bezpečnostní vložka. Jakmile na sociální síť nahrajete nějaký soubor, počítejte s tím, že smazat ho je téměř nemožné. Bez chemie bychom neměli spoustu léků, které v současné době jako lidstvo využíváme. Vždycky je dobré začít léčit nějakou chorobu přírodní cestou, pokud to nefunguje, musí nastoupit syntetické látky. A teď se dostáváme k podstatě dnešní kapitoly. Bohužel existuje mnoho a mnoho látek, které dokáží lidské životy brát a ničit. Takovým běžným příkladem může být líh neboli etanol. Tuto látku samozřejmě nacházíme v alkoholických nápojích. Nadměrné a dlouhodobé užívání alkoholu může vést k naprosté devastaci lidského života. A teď je to myšleno jak po stránce sociální, tak i po stránce biologické. Pojďme se teď podívat na nějaké negativní události, které přímo souvisely s chemií. Na úvod tady mám fotografii z první světové války. Všimněte si, že všichni vyfotografovaní na sobě mají plynové masky. Ještě aby ne, protože první světová válka se zvrhla v zákopovou bitvu. Bohužel během tohoto válečného konfliktu se začaly používat chemické zbraně. Jednou z nich byl chlor, který leptá sliznice. Po zasažení chlorem mohlo dojít k naprosté devastaci očí, potažmo až ke smrti. Na této fotografii můžeme vidět důsledky neštěstí, které se odehrálo roku 1921 v německém městečku Opau. Díváte se na zničenou továrnu a kráter, který vznikl při výbuchu chemické látky, jež se používala na výrobu hnojiv. Toto neštěstí si vyžádalo kolem 600 lidských životů. No a událost nedávná, v roce 2010 došlo k přírodní katastrofě v Mexickém zálivu. V tomto případě selhala průzkumná ropná plošina a do vod Mexického zálivu se tak vylily miliony a miliony tun ropy. Z následků se Mexický záliv vzpamatovává dodnes. No a my vlastně nemusíme ani chodit do zahraničí, protože v roce 2012 proběhla v Čechách takzvaná metanolová aféra. Několik lidí, kteří chtěli snadný výdělek, začali pančovat alkohol. Oni do alkoholických nápojů začali místo lihu přidávat metanol.
No a bohužel, tato stupidita, nemůžu to nazvat jinak, stála život asi 48 lidí. Pokud budete mít chuť, určitě si o té metanolové aféře něco načtěte. A co je tím hlavním smyslem dnešního povídání? Říci, že je zapotřebí dodržovat bezpečnostní zásady. V anglicky hovořících zemích se říká safety first, to znamená bezpečnost především. Ať děláme v rámci chemie cokoliv, vždy je důležité myslet na bezpečnost. Dostali jsme se ke krátkým poznámkám, jako vždy vás poprosím video zastavit, poznámky pročíst a zapsat do sešitu. Až budete mít, tak pokračujte, já budu hovořit rovnou. My se teď podíváme na základní bezpečnostní značení, které se v chemii využívá. Pokud si domů koupíte nějakou chemickou látku, dejme tomu i obyčejný jar, musíte na obalu této látky ze zákona najít určité údaje. Jedná se o takzvané chemické štítky. Pokud doma máte lahev s jarem nebo nějakým saponátem, tak si ji klidně přineste k mému povídání. Na chemickém štítku obvykle najdeme nějaké věty. Například vidíme H225, vysoce hořlavá kapalina a páry. Pokud je výrobek malý, může výrobce uvádět pouze toto kódové označení. Dnes používáme běžně internet, takže si význam těch kódů můžeme velice snadno dohledat. Všimněte si, že to kódové značení začíná písmenkem a po něm následují číslice. To písmenko H znamená hazard, nebezpečí. Tyto věty tedy budou hovořit o tom, jakým způsobem je daná látka nebezpečná. Například H315, látka dráždí kůži. Vedle toho nacházíme na obalu nějaké chemikálie, takzvané věty P. To písmenko P pochází z anglického precaution, to znamená opatrnost. P věty nám tedy budou radit, jakým způsobem máme s danou látkou zacházet. Například P233 říká, uchovávejte obal těsně uzavřen. No ale z vlastního života asi víte, že existují lidé, kterým se dočtení nechce. I na toto bylo myšleno, to znamená, že na výrobcích nacházíme nějaké bezpečnostní symboly. Těmto symbolům se říká piktogramy. A piktogramy nám prostřednictvím grafiky předávají informace. Je to poměrně jednoduchý a efektivní princip. Tento piktogram, jasně, zákaz vstupu psům. Dále tady mám piktogram, který je váš oblíbený, asi nemá smysl ho vysvětlovat. Ve školních prostorách se můžeme setkat s tímto piktogramem. Toto značení nás dovede k lékárničce. Dále máme ve škole něco takového, to znamená umístění hasicích přístrojů. Téměř všude nám visí směrovky k únikovému východu. No a každý z nás potřebuje jednou za čas na toaletu. Současné bezpečnostní piktogramy v chemii vypadají takto. Jedná se o kosočtverec postavený na roh a jak vidíte, tento kosočtverec je lemován červeným okrajem. Uprostřed se nachází bílé pozadí s určitým symbolem. Tento piktogram nám o dané látce říká, že je výbušná. Tak, já si opět dovolím poznámky, to znamená video zastavit, poznámky pročíst a zapsat do sešitu. Za malou chviličku se ještě podíváme na nějaké základní bezpečnostní symboly v chemii. Kdybychom teď byli ve škole, tak bych vám rozdal tabulku s piktogramy. To tady bohužel nejde, takže buď si ty piktogramy můžete do sešitu překreslit, a nebo si je můžete stáhnout na internetu. Tak na samotný závěr dnešní kapitoly pojďme na jejich představení. Tento piktogram jsme už viděli a vy se s ním jako žáci můžete setkat například na petardách. Jedná se o látky výbušné. Ve vašem věku byste se k petardám dostat neměli, ale já moc dobře vím, jak to chodí. Pozor na ně. Další symbol, na kterém vidíte plamenky, tady to je asi jasné, jedná se o látky hořlavé. Jaké hořlaviny bychom mohli najít doma nebo v garáži? Může to být nějaká voňavka ve spreji, benzín, nafta nebo nějaké rozpouštědlo. Symbol lebky nám hovoří o látkách jedovatých, o látkách toxických. Zajímavé je, že lidé si otravují svoje tělo zcela dobrovolně a ještě si za to platí. To je trošku paradox. Toxické látky se vyskytují například v cigaretovém kouři. Symbol s vykřičníkem je naprosto běžný a vy ho teď určitě vidíte na obalu od jaru. Dá se najít například i na obalu od technického toluenu. Tento symbol nás informuje o dráždivosti látek. Chemikálie dokáží podráždit naši kůži, oči nebo třeba dýchací cesty. Dále tady mám opět poměrně běžný symbol, který doma najdeme například na savu. Symbol nás informuje o látkách žíravých.
Při manipulaci se savem bychom měli nosit ochranné pomůcky. Symbol s mrtvou rybičkou a uschlým stromem nás informuje o látkách, které jsou nebezpečné pro životní prostředí. Takovou látku možná máte doma a jedná se o rtuť ve starých rtuťových teploměrech. No a na samotný závěr tento symbol, který nás upozorňuje na látky nebezpečné pro zdraví. V současné době se odehrává veliký soudní spor s firmou, která vyrábí totální herbicid Roundup. Ukazuje se totiž, že tento herbicid asi ovlivňuje lidské zdraví více, než si kdo byl schopný připustit. No a my jsme tímto došli na samotný závěr dnešní kapitolky. Opět doufám, že vás toto téma alespoň maličko bavilo a že jste se dozvěděli něco nového. Mějte se!